Ahoj k superkáři, docela nám to běží a tak to znamená, že už vás vítám u pátý díl generální oprava přední nápravy. Máme ještě něco mezi svátky a mně se podařilo na chvilku se utrhnout z takového toho volna. A tak vám ukážu takový malý náhled zase, jaký jsou postupy a jak se daří, jak jsou vlastně nějaký zajímavý záběry. Doufám, že se líbil ohlas Vánoc, ty byly pěkný, pohodový a teď už je před náma jen Silvestr. A tak jedem dál. Co se děje na autáku? Koukneme, to je důležitý, to je pro nás důležitý. Převodku už mám v barvě, výborný, takže to je takhle. A koukneme, co dál. A na autě už mám přidělaný držáky listových per, takže co šlo nový, co šlo opravený. Takže to mám držák listovýho pera, tady je druhý držák listovýho pera, jsem takový náhled pod to. A ještě koukneme určitě na druhou stranu. Takže to jsou úspěchy, já už se budu moc vložit listový pera. Aby mohlo se pokročit dál a dovařit na přední nápravě to, co je potřeba dovařit. No. Takže takhle dopad přední. Druhá strana. No. Takhle. Takže to máme tady. To jsem jenom šrouboval, takže jakoby k tomu nebylo co dodat. No a teď se věnuju ve chvilce, ještě než půjdu domů, předním listovým perům, takže vlastně teda dávám vazelinu grafitovou, dávám i fest, mám zatím nejdřív šroubovici, kterou to stáhnu, protože pero se samozřejmě, jo, každý list je jinak bombírovaný, takže tím pádem tenhle ten šroub originál s hlavou, která pasuje do přední nápravnice, tak mě tam nepasuje dílkou, by to nestáh. Takže dám nejdřív šroubovici, stáhnu šroubovicí, potom svěrkama a mělo by to být, zkusím vám to ukázat. Ještě chvilku odbočím k jednomu pěknému dárku, takže mám tady takhle pěknou knížku, já jsem si to teda předem nenalistoval, ale dostal jsem takovýhle pěkný dárek, tyhle dvě hezký knížky. Tenhle konce jako školní pomůcka. A já když bych to prolistoval, třeba koukajte, tady je pěkně mates. Já když bych to prolistoval, tak tady najdu spoustu aut MBčko, který vlastně v té době jezdili. Jako S5ka tu není, ale tady spoustu takových pěkných situací. Takže to je prýmá. A ještě vám ukážu tu druhou knížku. Ta je taky moc krásná. Je z roku 1962. Nepletu se. Já se schválně podívám. Ano. 62. A je pěkný v tom, že jakoby je to encyklopedie, která vlastně by se dala přirovnat ke dnešní době, ale je prostě malovaná, je ilustrovaná. Takže to je tamto moc pěkný. A taky tam jsou pěkný jako obrázky. Já to teď nemám najít, ale je tam třeba JZD a takovýhle podobné věci. A je to moc pěkně podaný a moc pěkný obrázky. Auta tam jsou, motorky z té doby. Takže to je pěkný. Takže mám tady zase taky pěkný knížky do sbírky. Super. A jdem se už podívat na to listový pero. Mělo by to být. No. Tak. Doufám, že na mě máte dobrý výhled. Jdeme na to, takže pero stáhnu, tak jak jsem si myslel. Je dobře promazaný, to jsem to promazával fest. A tak. To je v pořádku. Listy jsou správně po sobě. No. A je to tak. A to ono to pak kladívkem srovnat.
A tam stejně tam ještě nemám ty spřaže, které tam přijdou. Se teďka jedná pouze dostat tam ten originál šroub. Docela to tuhne a docela všude vylejzá hodně vazeliny. Dobrá tedy, jdem tam dát svěrky. Svěrky tam jdem šoupnout. No, ale jo. Teď uvidíme, jak to bude. No. Sice jo, nápad dobrý, ale tenhle šteft nechce ven, nevadí, takže musím matku odtočit celou a vyrazit to šroubem, který tady mám. Ještě trošku dotáhnout. Teď se to nesmí rozletět. No, tady mě teda od závitu nezbylo. Koukám aspoň chvilku na kompletaci, takže list zamažu jeden, nešetřím, ale teď nám musím dát do závěru. No, pořádně namažu. Ona si vyleze ven, ona si cestu ven najde. Pak jen otřu a vrátím zpátky do pixle. Elbusus. Jinak je to po celý ploše, všude. Druhou stranu taky. Tak. No, bude. To je materiál, jak jde další. To je náš auták. A takhle jedu furt do kola. Naložím tomu. Hrup, další. Další.
Tak jinak tam toho je, že bezva. Další kousek. No. Co pak strojení? Strojení to mám vždycky rád, to je pěkná, oblíbená práce. Vždycky říkám, to je taková pěkná, už čistá práce. Dneska to teda není úplně čistá práce, ale když je to nová vazelina, tak je pak krásně se třeba mám v ruce ještě čistší, než jsem měl. Ale když už to je vazelina, že třeba čistím kulový čepy nebo něco, tak už je to takový, že ve finále tam už jsou takový ty opotřebení a už prostě to špiní fest, ale tady, ač to vypadá, že jsem špinavej, tak jenom hadr a mumit ruce ještě čistší, než před samotnou prací. Tak. Bezvadný. Já si myslím, že z ukázky skládání místového pera by to stačilo, takže i ten stroj. A zase uděláme něco dalšího. Dáme obídek, takže teplej čaj, přijde vhod. Jaký bramboráčí česnek, párek, ideál. Tak. Vzal jsem starý čep, který mám. Už jakoby odpadovej, takhle jsem si na něm udělal takový náběh, takže až budu nasazovat listo bílý pera, jen co se najím, tak vlastně tady dám z jedné strany tenhle výstředáček, ono se mi to chytne, a pak z druhé strany dám originál čep a vytlačí tenhle výstředák. Takováhle vize a jdu se pustit do toho nášupu. Jdeme to vyzkoušet, koukneme, kolik to dá práce a nedá. Já jsem si tady jako lehce naznačil. Teď tam dám ten výstředníkový čep. Takhle jsem ho tam nasunul. Teď mám ten novej. Kde to je? Tady to je. Teď mám ten novej. Tak já ho máznu. To je důležitý namazat. Potom si ho dám jakoby důlkem nebo zářezem pro zajišťovací šrub, tak aby tam zapadnul. Já se ještě podívám, jak to tam jsou osí. Tato strana, no nic moc. Nic moc. No. Už tam jde. Je úplně novej. Tak on je fest. Potočím si klíčem. To mám pěkně, než se to tam úplně nakalibruje. A ještě kousek. Dobrý, já takhle udělám ještě možná lepší záběr. Tak a teďka to tam. No, to je úplně nová, tady ta konzole. Takže to je fest, já se podívám, jak se scházím. Koštiček. Je krásně fest. Díra průchozí. Výborný. Takže pero je tady uchycený, výborný, takhle je. Tady je to taky v pořádku všecko. Jen si dozadu dát matky a zajistit. A pak promazat. Takže takhle. Hotovec. No, jdeme na druhou stranu. Do akce nám musela trochu těžší technika.
protože já to mám všechno tak přesně, což je v pořádku, že rukou to tam prostě nandat nejde, tak uvidíme, jestli nezvednu teda celý auto nakonec, tohle mě možná ujede. Dobrý, leze tam. No. Teď už bych to nechal na výstředníkovým čepu. Jej. Tak, au. Ale sranda je v tom, že takhle lehce člověk rozlomí to pouzdro. Proto jsem na tam těch starých měl popraskaný ty tenký kalený pouzdra. Protože to tam někdo sázel. A sázel. Zastavu. Tyjo. Tohle je pěkný, ale zase kvůli špalku už to docela jde. Takže ještě si dáme repete. Ale jen takovou. Hever jezdí. No to už tak bývá. Když má hever kola, tak zpravidla jezdí. Zkusíme. Takový triček. Tenhle. A druhé straně prýmá. Je to malinko o nějaký milimetřík do vrtule, já nevím. Když už ho tam jednou bouchnu ten čep, tak už tam prostě bude, no. Co by? Namažeme. Teď, kdyby to spadlo, mě to ustřihne prst. Nesahat do díry. Já nevím. Ale jo. Trošku tomu pomůžeme, ale na tomhle heveru mě vadí jedna věc. Já jsem měl starý, tenhle ten byl citlivý. Tenhle ten má strašně ty tahy. Takový. No. A teď kam? Tak, koukněte. Čep už tam skoro je. Tady si to malinko rovnám. Já se pak podívám líp z druhé strany, kam si nahoru nebo dolů a už to tam bude napasovaný. Tak, aby se to dělalo tak nějak s rozumnýma úkonama. Usazeno máme. Koukneme, jestli nám tam půjde šroub, zlehka. No, tak teda, čekal jsem to lepší. Ale díra je dobrá, koukám na to. Ať se mu to líbí, či ne. Dobrý, takže dáme perovku. Ať se mu to líbí, či ne, no.
Výborný. Takže tím pádem by to mělo být, jdem to spustit. Dáme maznici, pak už jen promazat. Výborný, dotáhnout šroub, s kterým zřejmě, ale trochu s ním točit jde. Nejde to líp se tam dostat. Jedině takhle. Tak. No a teď už to začíná být dost zajímavý. Pera visej a nápravu mám takhle zase jako vždycky. Já mám rád takový ty zlepšováčky, abych se nenadřel. Tak jsem takhle narychlo udělal takový držáky. A teďka si s nápravou budu manipulovat. A přijde přišroubovat, takže to si nachystám a pak až dovařím úchyty na tlumiče, jak jsem slimoval, zase ji odšroubuju, půjde do laku, takže takhle, no. Jdeme si to dostrojit heverem, jsem si přizvednul nápravnici. Už tam je. No a teď už tam jen hodím třmén. Destička, musím ji položit správně tak, jak má být. Ona už je taková natvarovaná a má náběhy. Tak. Teď se mě prostě jedná čistě o to, abych pouze... To se to dělá z nových dílů, to je nádhera. To jde všechno samo. Teď se mě jedná jenom o to, abych prostě chytil geometrii nápravy. A dodělal ty držáky na ty tlumiče, no. Takže takovýhle srandy pak teprve to může do laku hold. Takhle. Vypadá to fantasticky, to vám teda řeknu. Všecko jde rukou, no to je krása. A já si musím přehodit kolena, klečím na dlažbě, studí. Tak, bezva. Okno, kde je ráčna? Abych si to dotáhnul. Nádhera, třmeny seděj. No, já to zase nějak do extrému utahovat nemusím, protože stejně to půjde pak dolů, ale alespoň vám takhle ukážu. Jak to vypadá pěkně. Bezvadný. Jo, teď můžu spustit ten hever. No, to je tak pěkně vypočítaný, že mě to vyjde tady pod autem, když netrefím mlhovku. A jdeme dál štelovat. Podložku mám, tu jsem našel. Šroub s jemným závitem taky. Jdem to tam nasadit. Tlumič jsem nasadil, držáky máme velice přesný. Říkám máme, protože
jsou za spolupráce Radka. Šroub si má, znovu je černý, pevnostní, pěkně s tělem. Tady, jo. Pěkně s tělem. Takže si ho máznu, ať ho taky někdy v životě ještě vyndám. Tak. Výstředníček jsem tam měl. O, ty jsou přesný. No jo, ten si ťuknout. No, luxusně přesný. Luxusně. To jestli někdo někdy bude vyndávat, doufám, že ne. Tak. Jdeme utahovat. Tak. 22. Máme usazeno. Letím na druhou stranu. A pokračujeme dál. Nakonec si ukážeme jednu takovou věc, že vlastně nic není tak jednoduchýho, jak se zdá. Aby mohlo být všecko dobře jakoby připravený, tak jsem si auto už posadil jako imitací, že už je na kolech. Jdeme se na to podívat. Takže vlastně na špálku to nesedí. Tady mám kozy. Kozy mě imitujou, že je auto na kolech. Všechno sedí, jak má. Já s autem zahejbu, za to můžu chytit, že abyste viděli, že na heverech to nesedí. Na heverech to nesedí. No, ale co se to nestalo? Takže teda, já jsem si na listových perch tady ze spoda jeden list přidal, tady mám vlastně dvakrát stejný, to je vidět, tady je skok velký, tudíž mám 14 listů. A teď teda je s čím kalkulovat, no. Já jsem to na obou stranách, pera jsem ještě rozházel, kontroloval jsem si oblouky, aby byly stejně jakoby ty pera ve finále klenutý. A tak vám teda ukážu věc, jestli to bude vidět odsaď nebo nebude. Ty kraje nábojů, když se mě tady. Tady je vidět, že kraje náboje už sedí jakoby zhrnu nárazníku a tady je, kde pak to je, tady je ještě mezírka. Ono to není moc vidět, ale prostě. Stručně řečeno, nápravnici mám pěkně ve vodováze, schválně, stopuje takhle, se klepe ruka, ve vodováze, že tam mám pazouru. A auto je prostě na šikmo, auto je na šikmo. No, a to fest. Jo, ať měřím, kde měřím, kde prostě měřím vepředu na nárazníku, tak vlastně tahle strana. Jo, to bych chtělo vzadu na tyči, kdekoliv, všude auto ke straně. Takže máme takovejhle problém. Všude je auto ke straně. Jo, všude, ať měřím, kde měřím. Tady, tak zase je vidět. No se to leskne, zase je vidět, že by to chtělo spíš, aby bylo takhle. No, takže všude mi to letí. Tudíž zjišťujeme, že pera jsou jiný. A tak uděláme jednu věc. Já teď přemýšlím. Já už to mám zaklepaný, zajištěný všecko. Buď prohodit levý za pravý. A nebo ubrat na jednom peru list, který mám dodaný navíc. Já nebojte se, já už okolo toho tak hodinu lítám. To už tak hodinku lítám a doměřuju co, jak, nesedne si to, sedne. Tady už jsem si dával hever, abych prostě jo, třeba ještě tady zahýbal jakoby s nápravou, kdyby to bylo o líst víc, o líst méně, jestli by to nešlo dohnat přes zadní nápravu. No to moc ne.
Prostě auto je nakřivo, to je vidět. A katastroficky. To je tak, když dáváte dokupy sice nepoužitý díly, ale díly z více různých skladů, co kdy kde bylo a jak. Takže vlastně, jak jsme si ukazovali ten rozdíl těch vejšek per, tak jsem, jo, kdo se poctivě dívá na videa, tak má to vliv. Ne, že to nemá vliv, nekecejte mě. A tak teda jsem jakoby to pera dorovnal, že už mezi nimi byl menší schod, mezi těma perama, ale prostě má to vliv. No, takže jdem ubrat ten jeden list, ale to až po navaření, teď to nemá vliv. Nebudu tady dělat dotce. Teď to nemá vliv, takže já vlastně pouze teďka si dodělám úchyty na tlumiče, potom náprava půjde ven, tady si uberu ten list a tím to budu brát jako vyřešený téma. No a zbytek dorovnám když tak na zadku, když bude auto pořád skřížený. On může být i rám už skřížený za ty leta, co já vím. Jo, co to auto zažilo, nezažilo, ale poradím si s tím, aby zase to auto bylo hezký, jako bylo. No. Ale to už prostě tak chodí. Nový auto to není. Jdem se podívat, jak se daří v plánu, který tady byl. Tudíž jsem tady měl takový ten velký jekl nařezaný, to vlastně víte. Tak jsem ho vyřezal a rozřezal a zkrátil. A vyrobil jsem si z něj takovýhle držáky na přední tlumiče. Tady je materiál navářený, jsou to dvě, takhle jakoby, jo, dvě půlky k sobě. Tak jsem to navařil. Svrtal, který vypadá původní držák, ten už je vymlácený, vytahaný, všecko možný. A tady jsou takový moje pěkně bytelný, přijdu tam navářit. To bude nádhera, já se kouknu, mám tady šrouby. Tak, hnedka vyzkoušíme. Mám to až moc přesný. Tak, už dvouma rukama už to tam protlačím tělo pěkně, aby bylo v tom, co je materiál. A až závit venku. Takže nádherný. Takhle půjdu na auták. Doufám, že při naváření se mě moc nezdeformujou. Víte, jak to chodí. Úchyty mám dovařený. Pěkně krásně mi to pasovalo. Pak už na dovaření jsem úplně svělověli. Jsem samozřejmě tlumič odpojil. Takže mám to krásně v ose, jak v ose nápravy. Tak v ose pro tlumič, takže šroub tam bude pěkně pasovat. Takže to mám. Teďka už je nachystaný vozejk, to je vidět. Bude to očistit a náprava půjde zase ven z vozu. A budeme se věnovat barvě. Takže takovýhle jsou postupy, tamhle už to mám povolený vzadu. Tady si srovnám ty listy. Pojedeme dál, jak jen se dá. Superkáři, když bych vám řekl, že máme
poslední den, no, relativně poslední den v prosince a má být leden a normálně vyšlo tak pěkný počasí, že jsem venku lakoval a stříkal, tak se až budete dívat, ale pojďte se podívat. No není to nádhera, koukejte, jak na jaře. Jako když to počasí na mě čekalo, takže vlastně bezvětří, klid, sucho, teplo, no já nevím, co k tomu dodat. Tak i hned jsem vzal pistoli a už to jelo. To šlo na teď. Věci jsem měl nachystaný, to je důležitý, včera jsem ještě navářel na nápravnici úchyty. No krása prostě. Počasí vyšlo, to je hlavní. Fantastický, no. Takže takhle se zadařilo. Dostali jsme se dneska za zvuku zdál. Já jsem dřív neměl čas se věnovat videu, protože na prvním místě jsem hlavně chtěl stříknout to a mně to vyšlo. Teď už to normálně schne. Jak v peci. Tak. A jdem si dát pokus o ubrání jednoho listu, ať se auto aspoň trochu dorovná. Máme tam nějakou rezervu, je to dobré. Tak. Hodinu budu ladit cikovky, aby se odemkly. Dobrý. A minutu budu pracovat jako práci. Teď se mi to per rozletí do posledního listu a bude veselo. Ty svírky nemají moc sílu, pořád se to zvětšuje a roztahuje. No dobrý, to vyšlo. Teď zdali to půjde vyndat. Šlo to vyndat. Teď jeden z těch listů mám ze starého pera. Jeden z těch listů z novýho. Já myslím, že tenhle je ten nový. Takže rupnem ho tam zpátky. Jestli ho tam uvidím. No, akce hotová. Pohoda. Co pak se nám dneska děje? Takový ty moje, dá se říct, nejmíň oblíbený práce. Takže čistím, mám vyčištěný pokličky. Třmeny na pera vyčištěný. Špatný šrouby, kde byl poškozený závit, tak měním. To je logický. Tak, no. Mám novou matku a ta prostě musí na jakýkoliv štefce vyberu, musí takhle krásně rukou šroubovat až do konce. A hlavně nesmí být ani poškozený závit, aby třeba tady něco bylo. Takže pouze ty šrouby vyndávám, já bych teda rád vyndal třeba víc šroubů, pěkně by se mi to čistilo. Jenomže když ten šroub už tam je za ty leta krásně zaoxidovaný, matka nejde ani povolit, to je nejlepší zajištění, který může být, korozí, tak je škoda ty štefty vyndávat, vyčišťovat díry, zvětšovat tam vůli a zasidávat zpátky. Takže pouze ten jeden štěft si vyměním. No, to bude celý kouzlo. Takový držáček jsem si udělal. Abych ten náboj, tady dřevo, uvnitř, takže já to nasadím na dřevo, přitáhnu pokličkou, pak můžu čistit a nemám to nikde ocel na ocel a nepadá mi to ze stolu a podobně. Takže takhle pokračuju. No, některé věci, já už si lakuju. Můžeme kouknout. No a to mám tady. Tady mám vlastně některé věci, co jsem si teďka stříknul. Ještě to lepí, nebudu to šahat. A to už mám očištěný a to pak půjde do nábojů. A máme. Takže porovnáme, jak vypadá opravený náboj nebo očištěný. Tam není co opravovat.
Takže vlastně porovnávačka, tady mám už dalšího klienta na čištění, vylisování starých ložisek. A tady už mám náboj, který mám hotový, očištěný. Čeká na ložiska. Všechny štěchty jsou v pořádku, není co dodat. Tady si ještě vyrobím těsněníčko, ať to mám tak, jak to bylo originál. A teďka teda, ač bych mohl říct, dám mu nějaký základ, tak nemůžu, protože stále už 14 dní čekám na zadní ložisko. 14 dní už mám objednaný a stále není. Takže já pak náboje budu nahřejvat, abych tam ty kroužky ložiskový snadno vložil. Takže z toho důvodu zatím musí náboj počkat tak, jak je. Ale nebojte, o nic vás neošítím, všecko okoukneme. No a teď si jdu užít druhý náboj. No a to bude náplň dneska celýho dne. No se to nezdá, ale i s výměnou šroubů a všema věcma. Tak to čištění tady těma jedníma kartáčkama, dalšíma kartáčkama a dalšíma kartáčkama a malýma kartáčkama. No, trvá 3 hodiny. Sakum perdum. Jdeme měnit špatný štefty. Já jsem si tady dal 2 matky. Přes ty to mám uplý, aby se nic nepoškodilo. Tak, a jdeme to. Znásobíme páku. Tak. Tady jsou prostě horší závity. Já jsem tam měl matky starý, natažený, ty tam šly. A měl jsem normálně popsaný, kam jaká matka jde. Ale když už to mám takhle rozdělaný, nějaký náhradní štefty mám, tak je samozřejmě vyměním za takový štefty, aby už pak šlo bez problému sundat kolo a matky položit na zem tak, jak mě napadne, i když se to nedoporučuje. Tak, matka. A je to kladívko. Tak, a je to. Nevypadá nejhůř, ale prostě má natažený závit. A jdu měnit další. Já bych vás chtěl pozdravit ze Silvestra. Jo. Slavíme Silvestra u Vlasty, Vlasty dobře znáte. Ještě jsme v čistý, vole. Začali Silvestra. No a Vlasta staví kolose. Budeme na stavba karosu. A je tady výzva. Ne, tak jdeš kolose, tak jdeš kolose. Dáme naftu. Ty bogo, výzva. Takže tady bude ještě velká show večerní. Jdeme na stavba karosu. Takže co, karosa má baterky, takže jdeme na karosu. Že by, dáme to, je to výzva. Boží, takže... To je výzva. To je zvuk, my jsme dali zájezdový autobus, přesně tak. Nastartoval zájezdový autobus, hrál si Silvestra. Prej u hálu, to byla nuda, to bylo prej jako u suchánku. Přátelé, tým Kolos. No, tady to je nově postavený tým. Realizační tým Kolos. Držíme jim palce, je tady velká akce. A Kolos pojede, to vám garantuju. I na tyči, na retroměsečko bude i na tyči, jdeme. To vám garantuju. 10. ročník, retroměsečko, jdeme. Nevíme, jak je fáze, ale Kolos pojede. To vám říká ředitel, náměstek, kulturní referent. Prostě celá firma. Zároveň mistr výcviku. Monterky už jsme si na to připravili, takže jdeme do toho. Jako monterky na malování. Potlesk, A jsme tady, takže? Takže na uvítanou. Krásné fanfáry.
luxus! Takže... Krásná Fabie nám uvedla nějaký úvod. Krásný doprovodný auto. Vítám vás v obejváku mého Kolose. Je to... Všichni víte, že mám dva syny, tohleto je můj třetí syn. Tatra 83 Kolos, roku 72. Tady se rodí moje třetí dítě. Takže... Kdo tady nebyl, tak ho vidí. Je na tom ještě hodně práce už se nám povedlo. Tady v těch místech bude tepat srdce tohoto Kolose, 12 válec. To je prazený. Bombastický! Motor už je připravený, samozřejmě není ještě usazený. Všechno je postupně, teď jsme v fázi, když dáme vzduchařinu. Děkuji všem, co se na to podílej. Hlavně panu Maneckýmu, což je VIP vzduchař. Teď v této fázi už víme, že Tatra brzdí. Napojili jsme si na kompresor, nemá motor a Tatra už brzdí. To je luxus. To je bomba. Teď jsme v fázi, je tady ta Tatra, i když ještě nevyjela, už brzdí. Jo. To je luxus. Někdy můžeme zkusit video, napojíme na kompresor, Tatra brzdí. Když je bomba. Takže hele, Vlasto, já si s tebou udělám soukromý rozhovor. Můžeme. Opatrně, tady mám další trubky připravený pro panem. Je, koukej, co jsem pro. Taková škoda. Tady jsem si připravil další trubky, to čeká už v roce, přijde pan Malinský opět, VIP vzduchář přijde a tohle jsou trubky, které nám doplňují další funkce tohoto Kolose. Jak všichni víte, můžeme dopředu, tady je 8 kohoutů, kde když tohoto vojenského Kolose si při nějakém jakékoliv průstřelu, ať už se teď třeba kroutím levým předním kolem, jo? Takže levý přední kolo, když bude prostřelený, tak já si ho z kabiny dokážu dofoukat. A jedu furt. Ale pravý přední, dofoukám si. A na to jsou připraveny teďka, to jsem si připravil trubky, které přijdou osadit do tohoto provozku, pak už nás nic nezastaví. Super. Já jsem trošku narušil první takový jakoby rozhovor, který jsme plánovali. Hele, vylekni se, já si netučím od tebe lampu, ať ti na nás vidět. Pavlíku, jak nás vidíš? Vidíš nás dobře? Dobrý, jsem třeba. Super. My jsme troškem známe 10 let, takže nás vidíš dobře. No, bez vámi. Já bych totiž chtěl udělat takový jakoby uvítací rozhovor. Pavlíku, vlastně... za náma je Kolos, po takhle bych to viděl takhle. Za náma a jo, tam. Tak, teď se spokojil. Ale, Pavlík si nás oběhne. Bezvaný a já nasvítím rám. Tady ještě, to je Pavlíku, není tady letenka. Pavlíku, jak nás víš, jak ti možná dám světlo tobě, ty to můžeš prostříhnout. A no. Já bych chtěl totiž udělat tady s Vlastou rozhovor, protože tohle je takový téma a je to docela zajímavý, který bych trošku rád jakoby rozvinul. Jestli ti můžu položit pár otázek. Můžu jako... se při tom držet tatrováckého volantu. Ty jo, a jak je ten pocit? Teď nic moc, ještě nemám nafoukáno, takže nic moc. Nebo já nafoukám. Dole je naftu a můžeme jet. A chtěl bych se zeptat, jakoby, co tě přimělo k tomu, že vlastně tě tohle auto oslovilo? To by mě zajímalo. No jak víš, jako auta vojenský sbírám už třeba 20 let. Aha. Tak nějak jsem to rozšiřoval. Začal jsem na úvazu. Jo, to za to děčím mému kamarádovi, Karlovi. Hodně jsem si požil úvaze. Pak ta úchylka se rozšířila, přišly nějaké výcazky. Pak jsem se zhlédnul jednoho kamaráda, měl na dvoře Kolose. Uh-huh. Tvrdil mě, že mě ho nepustí, ale našel jsem v český Budějovicích Kolose. Ze dvou Tater skládáme jedno. To je pěkný. Řekl ti, že na dnešní dobu docela odvaha, protože třeba ty tady ani neměl to autíčko kam dát. Ty jsi vlastně musel jakoby vybudovat nějaký jako zázemí pro to auto, prostředky. Takže jakoby koukám. Máš pravdu, Vašku, vlastně mě z toho odešli, scháňal jsem na Kolose, obtuvují se garáž, teď už máme Kolose pod střechou, je to takový jeho obejvák. Takže jakoby dá se říct, že se ti splnil tvůj dětský sen takzvaný. Určitě. Tak to je krásný. A zeptám se tě, budeme moc sledovat třeba tvůj příběh, že bychom se třeba stavili každý měsíc, podívali se, jak se ti daří, nebo co ti chybí. Jo, že třeba spousta lidí něco ví, jenom má nějakou věc a že by ti třeba mohli tvůj příběh tak jakoby trošku zpříjemnit nebo podpořit, jo? Že jakoby za mě, já třeba co dělám S5-ku a je to jedno malý autíčko, takhle malý, tak prostě se to obnáší a ty se spustil do takhle velkého příběhu, takže jakoby za mě velká podsta a rád bych byl, kdyby jakoby tenhle příběh, že ty stejně jezdíš. Jo, spousta z vás Vlastu vůbec nezná, jo? A to je, jakoby, je to škoda, protože třeba Vlasta jezdí dětský dny.
jezdí triály, nebo jezdí tak se. Ne, to nebylo, že nejezdí. Ale kamarád jezdil. To já. Tady? Jo, ale prostě dělá to, že to není jako, že si dělá auto pro sebe, jo, a čau. Ale dělá prostě takový akce, že ho znáte, třeba z Kamionfestu Chrudim a podobně. A tam se věnuje dětem a aby prostě, jakoby, tu radost, kterou má v sobě, rozdal i druhým. A to se mně strašně líbí. Laško, máš pravdu, dělám to pro, nejen pro sebe, pro děti, pro svoje, pro ostatní. Není na to, když prostě dětem udělá radost a my to máme potom taky radost. No, takže jakoby z toho důvodu chci jakoby ukázat takový příběh, který tady vzniká a budu rád, když ten příběh dojde svého cíle. A určitě to autíčko nebude jenom jakoby tady v dílně, ale třeba nám příklad. Retro městečko. Bude tam? Rád bych, je to bych na dlouho trať. Samozřejmě retro městečko se blíží. Letos kluci z retro městečka plánují 10. ročník. To asi všichni víte. No já to nevím, ale já to nevím vůbec. Jo. Takže druhý víkend v září. Se pár 10. ročník zase v Pardubicích v kasárnách, jako kdo se tam chce podívat, se tam rád podívá, kdo tam chce vzít techniku, rád tam vezme techniku. Já jsem tam vlastně každý rok, letos to bude 10. ročník, určitě bych tam chtěl dokázat to, že třeba tenhle ten kolos, který teď vidíte v rozpracovanosti, tam bude. Třeba jenom na tyči, ale bude tam. Kecáš. Třeba jenom na tyči, ale bude tam. Počkej, ty bys kvůli lidem zaplatil převoz tohohle rámu rozdělanýho. Pavlíku, na světě zpředek, světla, jo, čílko. Takže ty bys chtěl lidem ukázat pro radost, pro štěstí, tady to šásko, jak makáš. Já si myslím, že v září třeba budeme vidět už nějaký komponenty, že hejbe se tohle, nebude to celý, tomu nevěřím, jo, na to je opravdu pěkná dlouhou tráť, je to ještě, nevím, měsíce, roky, ale chci to docílit toho, že třeba v září se sejdeme na tom metroměstečku, řekneme si, posunuli jsme se sem, posunuli jsme se tam, přijdeme na tyči. Ty jo, jsi borec. Já si toho moc cením, protože dneska každý člověk přepočítává každou korunu, jen aby prostě to a tady. Ty jo, jako říkám, držím Vlastoj v palce, moc rádi se tady ještě ukážem za světla a bylo by krásný, kdyby vám, jo, kvůli vám prostě ukázal i, jak ten stroj pokračuje, protože je to náročná operace. Vidíte to u mě, já si dělám zpětku, to je autíčko, tak a peru se s tím a tady vlastně se dělá. Já bych předal slovo mému náměstkovi, který samozřejmě provede testovací jízdu. Vašku, jsi zvanej. Děkuju. Tady, když osvítíš, prosím tě, ty vrata, tak si do těch vrat bude vyjíždět kolos po vlastní ose. Chceme zkusit, jestli znáte dobový videa na YouTube, kde řidiči černobílý videa, řidiči ještě v bekovkách, v radiovkách, jeli zkušené jízdy ve vývoji Tatra Kopřivnice, měli čecou pozor jenom ochranný štít. Tyjo, takže předávám slovo mojemu náměstkovi, provede zkušení jízdu. Super. Přátelé, já vás tady vítám. Vem si taky volat do ruky, prosím. Teď už je veselo, počkej, tady nemám pivo. Teď už můžu pít pivo, krásný. Prostě renovace. Klacek do ruky, počkej, to je borec. A ti budeš tak sadit, jo? Chceš tak jo. Ne, půlky, budeš tak dál půlky. Dáme to radši takhle. Jo, tak správně. Je to náročná práce. Je to piplačka, to vám povím, ale ten výsledek stojí za to. Bude stát za to. Protože já jsem Tatrovák srdcem i duší. Já jsem na Tatře takřka začínal, triálama ani nemluvím, takže terény a všecko, vím, co ta Tatra dokáže, co umí a budu pevně doufat na to. No, už se tam sází, to je pěkný. To bylo elektromagnetická, promiň. Tam cvaklo elektromagnetická. To bylo zprostřední videa. Ta, já vám kousek to tady předvedu, jestli chcete. Tak, to, na to se tak. Tak počkej, já tam nebudu kazit. Držte ten spodek. Tak, to si já nebudu kazit.
Takže pozor, jo. Trošku ta spojka blbne. Odřezuj pěkně. Máš tam fouká, no? No, ne, to byl kousíček. Takže přátelé, jsme Tatrováci tělem i duší. Jo? Užili jsme krásného Silvestra, to jste mohli vidět. Já ještě jednou moc krát děkuju Vlastovi za pozvání a jdeme se podívat, co je zase novýho tady. Věci z lakování už jsem takhle si tady připravil. Je hotovka. Náboje vlastně už mám oba taky nachystaný. Ještě čekám na ty ložiska, na zadní ložiska, až přijdou. Až se pro ně stavím, až přijdou na obchod. A pak přijde náboj nahřát, nasadit kroužky ložisek a pak teprve lak. Takže náboje čekají, ale závit je výborný. To mám nachystaný, takže to je. Ještě koukneme jednou na věci z lakování. Jak se povedly. A tady koukneme, co se děje na auťáku. Já jsem teda jakoby dneska chvilku pracoval, už zase chodím do práce, už je po svátkách. Takže to jde po chviličkách, po malých chviličkách, ale jde. Takže koukneme. Já jsem teda dneska oživil baterie, jo, že auto už čtvrt roku stojí, tak aspoň teda, abych je tady nabíječkou chvilku oživil. Takže takhle v rámci údržby a životnosti baterek, to víte, že bych to nemusel dělat, ale v rámci údržby jo, takže tam mám tenhle pokrok a pak se děje pod autem. Já jsem si nasadil převodku řízení, takže už je takhle nachystaná, říkám teprve nachystaná, protože mě čeká ještě hodně věcí a to já jsem teda dával dokupy šrouby, protože jsem chtěl mít přesný šrouby a aby tělo šroubu šlo skrz oba materiály naplno, takže já jsem tady vlastně vybíral dílky, co, jak, tamten, netamten, takže to jsem si vyhrál s tím, že jeden šroub na převodce řízení bude delší a to bude tady ten šroub neschovaný a hned vám ukážu proč, já to mám tady v kapse. To vyndám z kapsy. Z druhé strany převodky je tenhle plech. Tam přijde takhle, jakoby takhle přiložit. A tady je tisíci hran, tady proti té modré barvě, to je pěkně vidět. A ten mě zajišťuje ze zadu štelovací matku, aby se nepovolila matku, kterou se řídí vůle na převodce řízení. Takže to je spjatý s tím šroubem. No, vím, že budu muset malinko napilovat díru, že se to úplně neschází, ale nevím, jak se to jinak dělalo, ale takhle to prostě udělám a dám ho tam, jak to má být. Potom, co ještě tady zajímavého, já to pak ukážu, až to bude sestavený, ale tady jak je hardy spojka, tak tady je plíšek a ten bude pak propojený tady s druhou částí jakoby toho tej volantovej tyče, abych to řekl správně, aby mě přenášel mínus pro klaxon. Takže takhle, no. Já vám ještě ukážu volantovou tyč, takhle tady mám zatím jenom danou. A tady taky člověk si řekne, tak nasadím novou volantovou tyč, to bude chvilinka. Ono i tady s tím je práce, že jak jsem dal všecko nový, novou volantovou tyč, nový silon a novou gumu dovnitř, tak vlastně se to tam, no nevešlo, vešlo, ale tyč šla strašně stuha. Takže já jsem vlastně ještě musel, tady to oko je štelovací, já tam musím zalíst. A tady je vlastně šroub a spona. A tak jsem ještě vlastně si dal vymezovací podložku. A voko si malinko roztáhnul a zase ho zatáhl zpátky. A protože tou tyčí takhle chodí pěkně, ale se ještě zaběhne, ale já bych si ní skoro nehnul, protože to voko bylo stažený na tu starou vyběhanou tyč. Takže takhle, a pak zase vám ukážu, jak to bude postupovat. Další věcí, kterou dělám na přední nápravě, protože teď jsem se k tomu dostal,
jsou čočky. Čočky to je vlastně takový vlastně dvě. Vlastně podložky kalený čočkovitýho tvaru, na kterých se otáčí pod svislým čepem, dají se regulovat, aby se vyštelovala správná vejčka náboje a náboj se mě otáčí, je to jakoby axiální kluzný ložisko. No a o co tady jde, koukejte, takhle hezky tady mám čočky pod náboje, ale teď si o tom něco povíme. Já jsem logicky říkal, koupím nový čočky, bude to výborný, ale není to výborný. Koupil jsem nový a tady vidíte takový tečky, tak to je od důlčíku. Takže dnes jsou měkký, když jsem zkoušel pilníkem, takže dneska koupím čočky, ale jsou měkký. To je nová. Špatný. No, tak jsem měl ty starý. Tato stará, vlastně to vidíte, jak se to leskne. To je tak proběhlá, že vlastně je v mírným důlku a když by běhala, jakoby, jo, teď to ukážu takhle, ta proběhla, tak vlastně se tře celou plochou, pak se může i protočit a poškodit i vlastně svislej čep nebo štelovací pánev. Takže z toho důvodu tyhle čočky už jsou vymlácený, ale vlastně jsou výborný, protože jsou z kvalitního materiálu. Když jsem vzal důlčík, prdnul jsem do toho, tak se důlčík vohnul a špička se ta je pryč, no. Takže výborný matroš, to by šlo. A tak říkám, co teď? To bych chtělo jako přebrousit. No, teď to stačí, aby mě zbyl zase tady ten hrot. Tak teda jsem prolesl zase takový ty svoje tady šroty, harampádí a našel jsem pouzdro z listovýho pera a čep. Čepem dělám zarážku, aby to bylo přesný. A do pouzdra z listového pera mě pasuje ta čočka. Takže už mám pěkný uchycení do ruky, protože tyhle už mám hotový. Koukněte, ty jsou už přebroušený. A když si ji dám k sobě, tak tady mám, já to vezmu někde, proti čemu bych to vzal? A to musím vzít tady někde proti nějaký bílý barvě. Jak tam prosvitá, tady tam, teď to je vidět, a na tomhle hrotu, teď to je pěkně vidět, trnu, je pěkně uprostřed, mě prosvitá bílá a do sebe otáčet ten čep. Takže tohle je výborný. Takhle jsem ten hrot nechal, já vím, tak v průměru má 2 mm, asi ani ne, ten hrot, co jsem nechal, stejně by se to stlouklo. Takže jsem nechal takhle a takhle mám pěkně hrad uprostřed. Mám tu přebroušení, je to něco jako přebroušení. Ukážem si, jak jsem toho docílil, to bude asi lepší. Takže vlastně mám tady ten držák do ruky, kam už si tu čočku dám, protože když bych ji brousil a držel v ruce, tak mě taky neudržím. Takže už mám, jak čočku uchopit bezvadný. Jdem se podívat dál. Čočku vám ve svém pomyslném držáku, to je výborný. Přesně, protože tohle jsou obráběné části, přesně, takže jako to drží všecko, výborný, takhle rovně. No a tak říkám, mám tady brusku, tak to tady poladím, takže dal jsem si tady takhle světlo, že potřebuji pořádně vidět. No, když to vidíte, já vám udělám kvalitní záběr, tak jsem si udělal tady takový plonk, něco jako brusku na ventily. Takže vlastně sem vložím přesně, to takhle přesně a takhle se otáčím a po chvilce otáčení samozřejmě pustím brusku, jo. Obrobím čočku tak, že přesně tak, jak má být. Takže takhle, on dělám jako ještě dálkový záběr, velice kuriózní. A takhle tady obrábím čočky, aby zase fungovaly, protože kvalita tam je stále. Stačí zase nahnat ty 2 stupně, které tam jsou, aby tam byl ten malý hrůtek. Takže jdu vám to předvíst. Pomalinku se začíná obtiskávat.
se to přibližuje. Samozřejmě zachladím, kotouč mám jemnej, takže ono to moc neubejvá. Ale už to skoro bude. Já vám ukážu takhle náhle. Teď to, já to dělám dvouma rukama, ne, takhle. Už se blížíme, no. Takže takhle. Je očištěno, jdu to bouchnout do základu. No a já si pomalu našetřím všechny věci. A potom, až toho bude takhle víc, tak to stříknu do modré. No, takže takhle. Máme v základu, čeká na barvu. Výborno. No, návky už se taky dělá. Jednoduchý úkoly teda zatím. Ale jsou. Utáhnul jsem, no, nasadil jsem nápravnici. Utáhnul jsem třmeny. Jeden druhej. No a dotáhnul tlumiče šroubem s tělem. Takže jakoby, když už jsem ji tady měl, to jste vlastně viděli, pasovala, tak jsem ji teďka vlastně jenom vložil. No a teď budeme moct strojit náboje. Na ně všecko mám. Vypadá to peckově. Tak jdeme na věc. Takže nachystal jsem si věci, které budu potřebovat k montáži náboje. Pustíme se do toho. Takže samozřejmě náboj, ten je důležitý. Spodní matka pro čočku a tím pádem obě dvě kalené čočky. Nahoru vymezovací broušená podložka, tady koupit nová. Koupil jsem novou, tam ta byla vrezlá. Pořádná závlačka, vejde se tam šestka. Tak jsem ji tam nabušil. Trošku jsem si musel dělat jakoby náběh, ale nabušil jsem tam šestku. Takže ta nepovolí. Tohle, dvě maznice nový. A ze spoda plstěný těsnění. No, takže to. A samozřejmě svislák. Takže to mám sadu. Já vím, vy si řeknete, já jsem taky dobrý čuně, tady koukám, všude grafitka. Pardon. Vy si řeknete, no jo, vy na tom nic není, nacvaká to tam a utáhne matku, čau. No jo, jenomže on to je tak, že ty auta už za tu dobu, co jim jakoby člověk má, nebo co jsou v provozu, tak něco na to mají. Já třeba na té nápravnici mám na to určitě 300 tisíc a víc podle velkých techničáků, který jsem studoval, jak ty auta asi tak jezdily. Tohle zažil několik generálek a podobně. No a takže z toho důvodu se třeba stalo to, já už jsem jednu stranu dělal, teď budem dělat druhou, budem dělat spolu, že jak je svislák a je tam konus, tak vlastně, když jsem si ho tam dal a všecko ustrojil, tak jak je už ten konus vytahaný, já vím, trochu jsem to i čistil, lapoval, byl to vyrezlý, tak on už ten svislák zaleze hloub dál, než je potřeba. Tudíž se mi stane to, že i při sestavení a vymezení vůle, ještě než nasadím řídící páky, tak vlastně ten svislák je tam kouká nahoru. Normálně čumí, takže tím pádem tam nejde dát tu řídící páku. Kdybych ji tam dal, tak vytlačí svislák, ten zaleze dolů. No prostě katastrofa. Takže normálně jsem na druhé straně musel zkracovat svislák
a podkládat čočky podložkama, no. Co mám dělat? No, hol, to má něco, no je to, ale jde si s tím vyhrát. Takže jdeme se podívat, jak se nám bude dařit tady. Jdeme na to. Beru náboj, kalenou podložku, takže nejdřív musím, tam mám malinko to osazený pouzdro, že mám tady stejně pak je vůle, i přes to, jak to tam je. Takže zatím bez těsněníčka. Beru náboj, dávám náboj. Usazuju, vkládám broušenou podložku, vemu svislák. Tak, ukládám. Je tam a teďka, jo, nemůže tam být ten rukou daný, musí se malinko naťuknout nebo narazit, aby prostě si to udělalo tu pozici, co má. No. Tak tahle strana, ta je pěkná. Dobrý, to je lepší, ale stejně podívejte se. Když na to koukneme. Že jenom tady nějaký světlo, dobrý, neutrh jsem kabel ani. Tak vlastně, to je tak, že vlastně to světlo je tak platný, že já, tak jak to bude vidět? No je tady hranka, je. Já to zkusím přes pilník. Jo, a on je malinko takhle vejš, no, neříkám, o něco bych to dokázal doštelovat, ale prostě potřebuji, aby, jo, aby byl, no, zároveň, takže malinko zase půjde zabrousit a pak už to bude dobrý, pak už si to jenom o pár desetinek došteluju a tady dole prostě bude vůle, kdy mě tam ta vůle slouží na to, jako má tam je, ale je vymezená a tam je proto, že když se opotřebovává čočka a tak, tak vlastně když se opotřebí, tak vlastně ten náboj zaleze takhle předvedu. Udělám lepší situaci. Takhle mě zaleze úplně jako hloub. Je to? Takže když se opotřebovává čočka, tak tady je vlastně takhle nechaná vůle, kdy vlastně to pouzdro působí do filcu, filce vydírá a slouží mě to jako kompenzace pro opotřebení čočky a mě tím pádem jakoby nedochází k tomu, že by třeba náboj se držel v nápravnici nebo podobně. Takže takhle a jdeme dál. Zadařilo se perfektně. Teď už jsem vychytal i světlo. Takže takhle to je pěkně zahloubený akorát. Chodí krásně. Teď se mě jedná ho už jen vyštelovat. To znamená malinko přizvednout na čočkách. Takže jdeme na to. Vezmu si čočky. Dám tam jen tak trochu vazeliny. A vložím ji ze spoda. Já se tam musím podívat. Já to stejně ještě budu určitě rozebírat. Nevidím to jako úplnou finálovku. Dáme čočku do spoda, protože ten svislák jsme měli posunutý. Tak dám náhled z dálky. A dáme matici do spodu. Čímž si pak vymezím vůli, ale... závity musí chodit krásně, ručně. Takhle. Je tady přesně to, tak, co jsem čekal. No. Výborný. Teď to je seštilovaný. Minimální vůle, ale o co tady jde? Když se na to podíváme, tak vám to ukážu za chvíli. Musel jsem kameru vyndat ze stojánku. Tak ta matice, teď by to bylo ideálně seřízený. Jo? A vidíte, že už je strašně zalezlá. A dírka pro závlačku, tam bych dal tak trojku závlačku nejvíc. A já potřebuju, když vám to ukážu, aby ta matice byla tak aspoň třeba
Takhle. Takhle, aby ta mekice byla vysunutá, abych tady měl pěkně dírku na závlačku. Dostupnou, přístupnou. No, takže zase jdu si sehnat podložku, jdu si ji zbrousit, ať je pěkně rovná. A zase vám ukážu, ale bude hotový pak už druhý náboj. A jdeme dál. Takže podložku mám. No, to není moc vidět, ale já jsem je přebroušená, takže vlastně, jo, obrobená prostě. Takže super. Dám tam vazelinku trochu, ať to tam je přilepený. Ne mnoho, ale tak, přesně sedí. Hodím tam čočku. Tak, výborný. A uvidíme tečka, jak se mi to zlepší. Ano, či ne? Že teď, když to nemám seštelovaný, tak ten náboj takhle pochoduje. Takže já to sešteluju. Protože jak se auto zatíží, tak teprve to dosedne na čučku dole a teprve v ten moment to je tak, jak má být. Takže jakoby, jo, z toho důvodu to vždycky musím takhle přizvednout. To je ono. To je ono a podle mě šestku závlačku tam narvu taky. Jo. Výborný. Takže takhle je to ono. Tady výborný. Závlačka šestka jde. Tady vůlička malinkatá. Jen tak na hrk. Tady čep nepřesahuje. Takže můžeme sestavit, promazat a je hotovo po stránce náboje. Chodí nádherně. To se bude jezdit. Jo, jo. Šrouby připraveny, dírka ve šroubech taky. Pěkně šrouby s tělem, tak jak to má být. Usadíme. Ještě než to usadím, tady je malinko fuka, jsem koukal, tak tam dám fakt jen kapičku silikonu, aby se mi sem nedostávalo vlhko a voda. A nebo zase naopak, aby tady tu nevyvěrala vazelína, nevypadal to ošklivě. Takže malinko silikonu tady dáme. Takhle. Tak, tak, tak. Tak, tak, tak. Malinko, tak, nepatrně, a šrouby, tak usadíme, čím začít, vezmu šroub, a aby to po mně ještě taky někdo někdy v životě povolil, tak malinko vazeliny dáme do závitu, aby to někdy vůbec po mně někdo povolil, aby to nezarezlo a nepoškodilo se závit, takže mělo by to být všechno, uložím páku, tak jak má být. Dám delší šroub. Je. Koukněte, jsem si nevzal ty. Ještě pérový podložky. Takže znovu a lépe. Vemu páku, znova. Přiložím, jak má být. Delší šroub sem. Pérovku tam mám. Takhle, kratší šroub, pérovku, kapičku vazeliny, jen tak, co by se neřeklo. Dobrý, ráda tam. Už tam leze. Pěkně netočit rukou, závěty jsem vyčistil. Tak, jdeme na to. Thank you.
takhle nějak to vypadá, ještě to pořádně přetáhnu. Tady je vidět taková ta malá fuka, co tam je. Tam je taková troška silikonu. A nebude mi tady týct voda. Mám tvrdý vázací drát. Tady je takový klubíčko. A takhle do kříže jsem šrouby provázal a zamotal, že je to takhle pojištěný, utažený na fest. Výborný. Snad jsem nikdy neudělal chybu. A druhá strana je hotová také, takže opět propoj do kříže, pevnostní šrouby s tělem, kapánek silikonku, ať mě tam nezatejká. Nádher, jde to krásně. Takže takhle postupujeme. Takhle oťák vypadá. Tak já se s váma superkáři loučím. Dělalo se hodně práce, bylo hodně zážitků, spousta srandy, to jste vlastně všecko viděli. Postupy jsou fajn, počasí přeje, není co dodat. Takže mějte se superkově, držte dál vlnu tady u toho pátýho dílu a sejdeme se u šestýho, kde vlastně už budou další skvělý postupy, kde se budeme věnovat řízení, nábojům a brzdám. Takže pragám zdar jako vždycky. Jak se to dělá? Tady? Kluci, ahoj, ahoj, ahoj! Ahoj, mějte se a příště skoro jsou zdar. U druhého dílu, na viděnou.